Vítejte u čtvrtého dílu na hru Age of History 2 nebo Age of Civilization 2, je to úplně jedno, za Československo. A moc děkuju, že máte rádi tuhle sérii a že to lajkujete a že... Wow, že to má, myslím, že skoro 250 za dva týdny, 250 zhlédnutí za dva týdny, třetí díl. Takže jsem se hodně připravoval na tohle video, protože uplynulo asi 30 let a nakonec jsem se rozhodl, že... Když jsem se na to tak díval, tak Francie se Spojeným královstvím a Britskou Indií ještě počkají, když mají dohromady zhruba, já se vás na to můžu podívat, kolikže mají, mají 2200 provincií, to asi ještě chvilku počká, jsme s nimi tady dobří kamarádi, takže necháme to být a dneska jsem se chtěl zaměřit na okolí a pomoct Polsku, protože Polsko jako bylo chvilku pod Kanadou. Teď už není. Na Kanadu by se možná dneska šel, protože to je tak jako největší, co tady v okolí můžu dobít. Ještě tady je Moldavské knížectví, za to jsem se nevšiml, taky bude paráda, Jugoslávie. Už tady máme Francii, tady je malinký schovaný Sovětský svaz, který byl právě zničen. Ještě tady máme, no to je Britská Indie, to nic. Aténské vévodovství, ty to prostě je teďka menší. Ještě Řecké království, Portugalsko, no Portugalsko, tak to by taky šlo. Prostě tyhle menší země, jo, by jsem chtěl teďka, protože když jsem neutočil vůbec a jenom jsem tady vylepšoval, zlepšoval populaci, technologickou úroveň, investoval jsem do ekonomiky a teďka jsem na tom tak dobře, že prostě můžu i při boji normálně tady nechat, tady nechat zboží na 25%, aby na to tady rychleji přibývali obyvatele, protože když bych to nechal na těch klasických 10, tak když přijde nemoc, tak vám to bude spíš ubývat, jo. Do výzkumu jsem taky dal 20%, jde to taky hodně rychle, máme celkem velký náskok, protože tady mají 0,9 a to je, my máme skoro 1,20, máme 1,19 a jako to je dost velký náskok, no. A ještě hodně teďka investuju do ekonomiky a měrný vývoj byl jedna, protože víc to nejde, to už musíte potom dělat ručně a to už prostě budu dělat jenom v těch provinciích, kde to má smysl. No, takže tady třeba jako Ostrava, která už má 500 000. Jdeme teďka válčit s Portugalskem a další, co bychom mohli a co mi tady celkem dost cere, je Lotyšsko, tak by taky šlo. Protože my tady takže mi tady zabijí polského kamaráda a konečně můžeme polskému kamarádu pomoct. Další bude Litva, protože Litva ještě je tady. Taky tady východní Frýsko. Aténské vévodovství, Moldavské knížectví. A bohužel pátý díl už budeme muset na Francii. Nebo Britsko, no prostě na to její spojenství, jak se to jmenuje. Tady nezjistím, nevadí. Nebo na Kanadu, to by taky šlo. Ale chtěl by to vyřešit tady. Ale jako nedobývě, nebo bude to trvat hrozně dlouho, ale já myslím, že by se mohl to zkusit, protože proč ne, že? My pám jdeme teďka na tyhle, na Lotyšsko, protože jsem se na ně připravoval a už mě fakt sere. Co teď dělají s Polskem? Neubližujte Polsku, zmrdí slabí. Nechte být Polsko. Tohle je Kanada, že? Yes. Oni mi tady furt chtějí mít vojenský přístup, ale jako... hoši, toto ne. To jste si dovolili prostě moc. Nechte být mé polské kamarády. Nikdo jim nic nebude dělat. Že tady to bez váma rychle. Hihihi. Oni jsou jako ještě teda tady, jo, takže to se dostaneme skrz Litvu. To by mohlo být v pohodě. Jestli ještě jedno zabralo Polsko, OK, už v pohodě. Na Litvu. Jo, a pošlu všechny sem, aby se mohli na tu Litvu. Přes tu Litvu půjdu znova tady na Lotyšsko. A oni tady mají tyhle dva ostrovy, plus ještě Litva má tady
ten ostrov velký. Portugalsko, to bychom měli mít teďka. Ano, už má jenom jednu provincii, takže to je dobrý. Já jsem se připravoval na tyhle, tak já myslím, že můžeme rovnou vyhlásit válku, protože mají tohle 9 provincií. No, snad. Říkám, než mi to někdo zabere, protože už mi tady hodně provincií zmizelo před očima. Ještě tady máme 2 provincie celkem zadarmo. To bude parádička. A co si vymyslíte, vole, že mě porazíte, nebo jako co? Vy máte umřít. To je váš jediný úkol. Ježíš, tady posíláte 999, no tak to je vám k ničemu. I pan Polsko si něco vzalo. Jo. A myslím, že bychom mohli být v alianci, protože jo, když nebudeme ve válce, sice chce moje provincie, ale mohli bychom si nějak domluvit. Myslím si. Už jdeme rovnou na Litvu. Už ty všechny své vojáky posílají do té války, kterou mají. Válka slabých. To se dostaneme k tomu Lotyšsku. To už nám zbývá, měl by mít už jenom poslední provincii tam dole. Tak je z poslední provincie. Zbytek pošlu sem, aby jsme mohli jít na to Řecko. Portugalsko máme. A vy co, vole? Teď už se mi rozbil, tak už je pozdě, vole. No, trochu jste zaspali, no. A na ně můžeme jít taky. Protože, jako je to taky území zadarmo, tady taky území zadarmo. Liberie tam mě nemá ráda, takže to bychom taky mohli zkusit, když tak. Jo. Já už tady jdu posílat na ty ostrovy. Tady 15 vezmu. Jo, už je tady mám připravené. Jsem chytrák, že? Já se tak krásně tady připravím a nakonec jsem je málo ani nepoužil. Co se týká, tady pošlu 8000, protože tady chci taky dobít. A tohle už nebude tak těžký. Oni mají trošku víc, jako jo, než jsem očekával. Tak je to OK. To bude rychlovečka. Tady to bude akorát trvat trochu díl, bohužel. Ale jako myslím, že tyhle 23 000 vojáků bude v pohodě stačit. Tohle myslím, že Polska. Pokud si to dobře pamatuju, tak tohle by mělo být Polska, co má to Lotyšsko. Už vás vidím, smradí malý. Vysráčí malý, vole, vysráčí, no počkejte, vole, počkejte. Vás to bude bolet, ne mě. Myslím, že tady můžeme rovnou už smešnout Řecko, protože mají 2 provincie. Tím vyřešíme ten boj, který už vlastně teďka nebude. Potom zbytek pošleme sem na Hafside. Pošleme zbytek vojáků, co nám zbyde. A tady míři další. Jako trochu berou, jo, trochu berou. No. Tam je to vyřešený. Ok, tak tady navrbuju nový v tom případě. Tam nedošáhnu, škoda. A tady už to máme zmáklý celkem. Nemají kam utíct. Hej, dej tam, díky. Ten jejich ostrov máme, tenhle taky ostrov budeme mít. Řecko. Atény už můžeme, nebo jak se vůbec jmenovali. Jo, aténské vévodovství. Hlupáci. Řecko bude další, za chvilku bude Portugalsko hotové. Hej, smradí. Přestaňte utíkat, vy smrdí. Tak to nehoši. Dost. Teď přijde váš konec. Jste si to pořádně jste si to posrali, vole. Tak tohle by mělo na ně snad stačit.
Sráči, vole, teď utíkáte zase vy, jo? Jen počkejte. Nebudete mít za chvilku kam, vole. O, vy jste jim to vrátili. Super, tak tam nebudu mít žádné vojáky v tom čipu, tak to je dobrý. Je, vy se snažíte, jo? Ty tam nemají teď žádný vojáky, tím pádem teď nebudu ani utíkat nějakou dobu. Jo, to už je Polska, sorry. Sorry, boys. Rebelové jsou čí, moji ne, Francie, to je dobře. Budeme se snažit možná jako ty rebely tam dát, protože Francie je z nich nejslabší. A když tam házím hodně rebelů na dobré místo, tak by tam mohla vzniknout nějaká nová malá země a díky tomu bychom si to území mohli vzít takhle po malých částkách. Zas tak moc vojáků jsem se neudělal, protože jsem neočekával, že budeme útočit na tolik zemí, tím pádem můžeme tady dát další mír. Já nevím, jestli mi tak všechno vypadá, to, že ano, protože nejsou moc velcí. Pán by mi mohli dát vše, co mají. Yes. Pán toho bude OK. OK, tak tam toho měli ještě míň. Já si myslím, že tady můžeme počkat z toho důvodu, že Polsko jim dá mír. Tím pádem nám něco bude moc vrátit. Dále Portugalsko. Ten malý ostrov bych jim klidně nechal, ale nasrat. Ne, oni jim neumí dát mír, oni jsou postižený. Tím pádem se to všechno vezmu, co mají. Zbytek se nechá klidně Polsko, mi to úplně jedno. Ten zbytek se si vybojoval. Tím pádem to je další území pro nás. Já ani nevím, kolik jsme měli, jsme začínali, ale myslím, že to bylo nějakých 250, nějak takhle, nebo pod ještě možná. Ta Kanada s tím Polskem na to tady trochu kazí, ale když půjdeme do aliance s Polskem, tak by to mohlo být jako OK. Když se podíváme, tak by to šlo. Šlo by to. Jenom jako chtějí naše province, ale to není takový problém, protože stále jsme 13+. Právě já myslím, že bychom mohli jít. OK, dobrý. Já si nemyslím, že Polsko vydrží zase nějak extrémně dlouho. A na tu chvilku to bude moc snad dát. Dál tedy, na koho půjdeme? Jo, ještě tady. Tahle země. Fezan. Ti toho nemají nějak extrémně moc. Tohle je koho? Spojené království, samozřejmě. Vyhlásíme válku tímhle, to bude jednoduchý, oni mají někde ještě rebeli, ještě úplně někde v prdeli. Já tady musím postavit přístav, protože jinak se s tým ani nedostanu. A celou dobu ještě ani neasimiluju, no tak to je špatný, to je špatný. Budeme se ještě snažit vyvolat dneska rebeli, snad u té Francie, nebo Kanady možná. U Kanady by to šlo tady, protože kdyby se to vzali jenom tady ty rebelové, tak by to bylo dobrý. Uvidíme, uvidíme. Jak to s těma rebelama bude, ještě tady máme dost toho co dělat. Spojené království mě kurva nezajímá, na co jsem to klikl do piče. Vy už něco tušíte, co? Já ty vole, kdy se tady vzalo Rakousko? Zdar chlapi, jsme se nějakou dobu neviděli. Takže všechny vojáky můžu přesunout sem. No jo. To bude, vás to bude bolet, ale nebojte se, to bude rychlý. Nebude to trvat dlouho. Jo, mezi tím než tam dojedou, tak já myslím, že jsme se mohli vrhnout na tyhle. A mají jenom tyhle 9 provincií, tím pádem OK, OK, OK. Bude taky rychlovečka. Dneska to jsou samé rychlovečky. 37 vojáků, nemůžu tam mít jako nějak extrémní moc. No, nikde nemají ani vůbec. Ho, 37. Vy vtipálci. Pán, toto máme další. Bum, bum, bum. Za chvilku budeme ready na to se propojit, protože jako
ještě tihle sráči mě furt nemají rádi, takže zkusíme ultimátum. Jakože má jenom jednu zemi. Tak to ultimátum vyšlo. A tyhle... Ta provincia ani není jejich. Ta Itálie. Teda... Někde existuje, nikdo neví kde, ale někde existuje. Etopické císařství taky neexistuje, Německo taky neexistuje, ale někde existuje Itálie. Já tady. Nazdar Itálie. Koho si vázal? Jemenské království, OK. Mohli zkusit to ultimátum. A když tak to udělat bez boje, ale... Já si nemyslím, že asi tyhle asi nebudu, tyhle nám to asi jen tak nedají. Hej, mýlil jsem se. Vypadám, už máme 347 a já doufám, že se mi ta hra nebugne jak předtím, protože většinou, když jsem tohle dělal, to potom jsem měl u všech nulu a nešlo ani dávat, ani urážky posílat, ani vylepšovat vztahy. A co zkusím, jestli to funguje. Zatím to ještě funguje, zatím je to všechno ještě v pohodě. A tím pádem to zkusíme tu Kanadu. Nemyslím si, že to vyjde. Ještě tady hadi. Jo, jdeme zkusit hady, poslat ultimátum hadům. Vazilice si strčte do prdele. Tu nemám vůbec zájem. Bum, díky. Okay, takže zkusíme teda tu Kanadu, ale nemyslím si, že když máme jenom no, 120 000 vojáků, že to vyjde. Uvidíme, ale fakt jako nemyslím si, že by to vyšlo. Jo, jak jsem říkal. Pán, co Libe, máš se mnou furt nějaký problém? Můžeme to vyřešit trochu jinak. A taky bychom se tady mohli propojit. Takže zkusíme v Kanadě teda vyvolat rebely ještě dneska. Tady Libie mi krásně dá zadarmo území. Myslím si, že to vklapne, jo. Takže už máme skoro 400. Já nevím, Švýcarsko odmítá dát válku. Pám, co bych mohl o tom udělat? No, když to by to připadlo Itálii, to je jedno teď, jo. Mohl jsem jim to dobít. Tu province, ale to by potom přepadlo Itálii, tím pádem bych musel rozbít Itálii, tím pádem bych musel rozbít tady tento jemenské království. Jenisovo království fakt dobíjet nebudu. Natlovo království tady naštěstí není. Pádem je asi teď čas. Oh, Turecko. Kdo mě ještě nemá rád tady? Rebelové. Nějaký asijský sráči mě nezajímají. Jugoslávie, ta by šla ještě lupneme Jugoslávii. Takže navalte mi území, nebo to s váma skončí špatně. Jak si vyberete? Lepší cesta, příjemnější pro všechny. Tak, kdo mě ještě nemá rád? Jako můžeme přebrat, proč ne, že? Můžem. Zadarmo území. Proč nebrat? Bum. Chyba máme teďka přesně 10%. A už se jako roztahujeme ven z Evropy. Jsme roztrhaní na několik částí. A teď už bohužel tady není nikdo, na koho bychom mohli zkusit dát ultimátum. Jediná možnost je tady buď bojovat, nebo zkusit ty rebely. A já bych chtěl zkusit hlavně tady. Z toho důvodu, aby jsem se to mohl zabrat samozřejmě. Kdybychom s Polskem nebyli kamarádi, tak by dá se říct sežral. Takže zkusíme podpořit rebely. A někdo, kdo je vole tady. Tady nemáme nikoho, Estonsko, vole, všichni jsou na vrchu. No tak jdeme
to zkusit podle toho, kdo má nejvíc provincií. Tím pádem bychom mohli, když tady Dánsko má. Dánsko tady má riziko revoluce, tak zkusíme. Můžeme samozřejmě víc. A mě to zajímá tady v Evropě. Dále bychom mohli dát Švédsko, protože ty mají nejvíc provincií, by si mohli vzít. A kdo by ještě, co druhé Švédsko, to můžeme dát... Dáme jim ještě víc. Sovětský svaz, sovětský přístup, tak OK. A půjdeme teda asi Dánsko a Kňuland, nebo jak bych tomu měl říkat. Teďka jsou na tom taky celkem dobré, že jdeme přihazovat. Dánsko má taky vysoké, máte taky vysoký. Jo, tady to začíná vypadat dobře, protože tady máme, dá se říct, 5 rebelů, který, no 6 skoro. Tady budeme podporovat rebely, no. Yes. Jenže tohle asi budou mít pod kontrolou, bohužel to je jenom jedna provincie. Tím pádem jdeme pokračovat. Oh, nějaká rebelie. OK, tak tohle, na tohle se chci podívat. Ne, hoši, ne. Dárek vás asi nezachrání. Sakra. To nevyšlo. Ne, Kanada to tady bohužel zvládá. Rebelové, ale tohle ty rebelové fakt nezvládnou, ani když bych jim dal prachy. To bohužel. To by potřebovali, kdyby tam přišli 3 rebelové naraz tam na vrchu, tak by to šlo, to by jako šlo. A bylo by to i dobré, protože by se mohli pomáhat. A rozebral by se to nějak tak společně. Jenže bohužel tak nevypadá, no. Můžu jako zkoušet dál, ale vypadá to, že se tady nic jako nestane. Ještě můžu zkusit tady Švédské impérium, to má hodně dobře nakročeno. Tyhle rebelové se drží, což je dobře, protože já budu podporovat další rebely a je možnost, že se nám povede získat to, co jsem já chtěl. To je to, aby tam vznikly nové, druhý rebelové, tím pádem tyhle rebelové budou na nějakou dobu safe a možná by to stačilo na tak dlouho, aby... Tohle vypadá hodně dobře, že tam vzniknou nové země. Švédské impérium, boom. Dodal. Švédsko, už nemám. Rebelové dokonce získávají, tady další rebel, to jsou Francie, to už nic. Tady bych chtěl, aby zebrali 3, ale tady nikdo není. Žádný rebel, který já bych potřeboval. Tak Švédské impérium, kámo, tu 64%. Nice, už popnuli. To jsou 3 rebelové. Tyhle, to vypadá dobře. To vypadá velice dobře. To ani nejsou oni. To popnul někdo jiný. Tak hodíme další. Na další už nemáme, sakra. Ještě kdyby tady popnuli jedni, by tady ještě přišli. Ty vole, tohle vypadá velice dobře a vypadá to i úspěšně. A vypadá to, že jedni rebelové se nám povedou. Hodíme tyhle. A ne, Kanada už tady jede. Má to 8 provincií, nevím, jestli jako bude vyhrát proti tomuhle. Sovětský svaz to asi trochu nedomyslel. No a jdeme pokračovat v naší rutině. Kam už musí popnout. No jo. To nemají prostě šanci už vydržet tohle. Tady Evropě to ztratili, to můžete rovnou zabalit. Ale furt nepopnul Švédské impérium. Ne. Jako tíhle by to měli zvládnout, tím pádem bychom měli být úspěšní. Já jim hodím prachy. Když nevím, jestli to rebelům zrovna jako pomůže prachy. Když tady nemají koho skoro verbovat, tak. Tyhle prostě se musí udržet, kámo, není šance. Vy prosím musíte přijít. Dobrý, máme jedny. Tyhle nevím, jestli to zvládnou. Protože tady Kanada už začala fakt jako něco dělat. Hej, 78%. Probuďte se, prosím.
seru na ně. Seru na ně, vole. Mrtky, které nedokážou 90%, no super. No tíhle to asi neudrží. Tíhle to mají, tím pádem bude mít dva úspěšné. Potom bychom s těma zeměma, které jsme oživili. Protože vy mě nemáte rádi, já jsem vás oživil a vy mě nemáte rádi. Vy smrdí. Jen počkejte. Kamo. Oni mají jednu provincii, seru na ně, vole, seru na ně. Nemá cenu do nich investovat, když jsou to sráči slabí. Tak je to bohužel. Tím jsme oživili Svédové a druhé Švédy. Už ty táty pravé. A budeme se s nimi udržovat dobrý vztahy. A bohužel jako to je všechno, co se nám povedlo. A já myslím, že teď můžeme jít na Kanadu, protože hej, co dělat? Co teď jiného dělat? Oni se pustili do britské Indie, takže to je dobrý pro nás, a vy chcete dobít, ok, tak je dobíte. To je dobrý pro nás, protože tím pádem půjdu po nich, kurva, musíme rychle, hoši, přidejte, nemáme čas. Ok, takže jdeme jim na pomoc. Švédsko vezmeme s sebou, protože jsou nevděční zmrdí. Pane, vyhlásit válku, Polsko záměrně do toho neberu. Že potom by byly problémy s mírem. Vezmeme tohle. A jdeme tady, hlavně je cíl pomoc, hlavně je cíl zebrat si co nejvíce území. A pomoc ostatním, že jako kdyby těch provincií neměli málo. Nemají tam za stolik, ale já taky nemám za stolik. To je ten druhý problém. A tu část, kterou jsem jakože chtěl od nich, tak jako dá se říct, že mám. Jo, oni taky nezautočili z tohoto důvodu, že tady chtějí v Americe nějaké to území. Mexiko už si tady rozebírá Spojené státy americké. To pro ně nevypadá moc dobře. Já tady jenom čekám na ten ostrov. Vy jako jdete po kom? Sovětský svaz, vole. Jako být s nima v alianci? Podíváme se na to, jo? Že by mě přidali. Když bychom opustili Polsko, tak jsme se tam reálně dostali. Víte co, napište mi do komentářů, jestli se vám za nima přidat, protože já myslím, že jako mohli bychom buď s nima dobít svět, nebo je někdy zradit, ale já si spíš myslím, že by bylo lepší jít s nima. Protože to už by nás nikdo neporazil. Já si myslím, že tohle je asi nejlepší cesta, jakou teďka jít. Že oni jen tak nepadnou. Ale museli bychom opustit Polsko. Co se týká britské Indie, ty nás mají celkem taky rádi. Znova, když opustíme tamtu, tak to bude v pohodě. A tady znova, když opustíme tamtu alianci, tak to bude v pohodě. A jako já myslím, že to je výhodný deal. Že budeme se dalšíma, třeba nejsilnějšíma zeměma v alianci, protože já jsem jednička, Spojené království dvojka, britská Indie trojka a Francie čtyřka. Já si myslím, že to je prostě dobrý deal. Tím pádem, my se na to teďka podíváme. 267, když opustíme spojence, tím pádem. Já si myslím, že tohle je fakt jako dobrý deal. A že s Polskem to udělám asi tak. Že se vezmu jako vázala, potom, co se připojím, když oni,
Já nevím, oni Polsko nemají zase tak, oni nemají tak špatné jako vztahy s Polskem, ale nemají ho až tak rádi, no. Ha. Až ty jste se projevili, vy jste rychlíci, víte o tom. Tím pádem, jo, když se to teďka podíváme, tak máme jenom 17, tím pádem to je jednoduchý. Prostě opustíme, uděláme si z Polska vázala. Tak bych to asi viděl, napište vy, jak bych to měl udělat. Napište to do komentářů, jak bych to měl udělat. Já si myslím, že asi nejlepší je jít do té aliance a mít prostě tak silnou alianci, že nás nikdo neporazí a já můžu být v klidu. A když se na to podíváme, tak když přečteme mi 406. Ty bychom měli 2733. Provincií. Což tak je 4300, myslím, že to jsou všechny provincie tady. Vám bychom měli na půlku. By bylo jako super. Byli bychom neporazitelní. Hej, já si myslím, že tohle je dobrý deal. Takže mi takže bych byl rád, kdybyste mi tam napsali do komentářů, jak to vidíte vy. A taky bych byl rád, kdybyste tady dali 30 lajků. Když tady bude 30 lajků, tak to vydám co nejdřív. Protože teď jako budu vydávat aktivně. A teď opravdu to, co jsem slíbil, se budu snažit dodržet. A nové nějaké série, které jste psali, nebojte, budou, ale nejdřív potřebuji ukončit nějaké jiné. Protože už jich je prostě strašně moc. Až některé nové začnou. Takže pokud se vám to video líbilo, můžete dát like, můžete dát odběr. A se s váma loučím a těším se na vás u dalšího videa. Tak zatím, čus.